násobení číslem 10, strana 14, cvičení 4, přečteme si zadání, doplňte tabulku. Tak co mě má tahle ta tabulka naučit? O 10 více, 10 krát více. Aha, abych si uvědomil rozdíl mezi o 10 více a 10 krát více. Takže o 10 více co? Ano, jasně, přičítám 10. Takže 10 plus 10 rovná se aha, 20. Plus 10, 13. Plus 10, 11, plus 10, 15, plus 10, 10. krát více, násobím deseti. Takže 10 deset krát 10, 100. 3 krát 10, 30. 1 krát 10, 10. 5 krát 10, 50. 0 krát 10, 0. Rozumíme? Teď jsme to dělali pořádku, ale vy můžete i sloupečky. Takže 9 plus 10 19, 9 krát 10 90. Záleží na vás a já si myslím, že už nyní víte, jaký je rozdíl mezi o více a krát více.